přátelé, dobré už ne ráno, dobré dopoledne. Já vás moc zdravím. Děkuju, že jsme se tady sešli. Wow. A já teda předám teďko slovo prvému, respektive prvním dvěma dopoledním hostům. Dovolte mi ještě jednu otázku, prosím. Kdo by čistě hypoteticky v tuto chvíli byl rozhodnut, že pokud bychom udělali tu košárnu 11, takže by opravdu přijel, byla by začátkem, berte to jenom prosím, jakože orientačně se ptám, kvůli nějakému našemu dalšímu rozhodování, ten potenciální prostor tady v Geofondu je první týden v červnu. Tuším, že to je 5, 6, 7 červíkem, první víkend v červnu. Kdo by třeba přijel, kdybychom to vyhlásili? Rozumím. Vy si už možná někteří vnitřně usmíváte, protože chápete jisté dilema, které ve mně samozřejmě vzniká. Já to nechám všechno vyhodnotit. Milan neví, ale usmívá se, já to vysvětlím. My jsme tady hodně mluvili o tom, že trošku končí ta doba těch velkých masových akcí a že je třeba teď více pracovat individuálně a v menších skupinkách a každý sám na sobě. Ale na druhou stranu krása těchto setkání je taky velká. Takže a co krása? Krása ano, ale inspirace. Takže my to prostě všechno vyhodnotíme, zvážíme, zveřejníme brzo videa. Moc se na to těším, až i další diváci se budou moc podívat a uvidíme, jak dál. Ještě si pak řekneme odpoledne na závěr. Přátelé milí, děkuju, vítejte na nedělním programu, těším se a poprosím Milana a Zuzanu. Jsou to úžasní lidé. Milana se uvedl při jeho prvé přednášce titulkem jak z brněnského detektiva obránce, ochráncem přírody na Sumatře. Milan je člověk, který svým životním příběhem přímo ukazuje, jak vlastně můžeme za pochodu se stát někým jiným. My jsme tady dokonce mluvili o reinkarnaci beze smrti. Takže máme úspěšný už video na košárně a domluvili jsme se s Milanem a Zuzanou, že nám přijdou říci, jak situace pokročila, ale pro ty z vás, kteří zatím neznají ta videa, vidíte Milana se Zuzanou poprvé, tak bude nějaký malý úvod a malý vyprávění na začátek. Milane, je to vaše. Díky. Já děkuju. Takže já bych na úvod... Jede to. Děkuji. Takže já bych na úvod malinko chtěl navázat na Igora, jak Igor tady hledá otázky v tom, jestli se dále setkávat. Já vás za sebe prosím, setkávejte se, poněvadž ten systém, ve kterém žijeme, nás stále více odcizuje a ten systém na tom neskutečně profituje, na tom odcizení lidí. Na rozbíjení rodin, na rozbíjení společenstev jako takových. A na základě toho zůstáváme neuvěřitelně osamoceni. A člověk, když je osamocený, tak hledá tu cestu někde jinde. A potom ti lidé končí v těch supermarketech a potom končí právě v té bolesti sami za sebe. A to není dobrá věc. Pokud lidé budou pospolití a pokud lidé se dokáží vymanit z toho systému té samoty, tak i pro nás, kteří se snažíme chránit přírodu, a snažíme se chránit tropické deštné pralesy, je šance, že se nám to bude dařit, poněvadž jedině v tom, když se lidé spojí, spojí síly, spojí myšlenky a spojí konání, tak je šance udělat trošičku lepší svět. Takže, Igore, prosím, pokračujte. Jo, to je první věc. Druhá věc je... Ti, kteří jste nás ještě neslyšeli nebo jste neviděli záznam na Goša TV, tak představení jsme byli, Milan Jeglík, Zuzana Kloušková, jsme životní partneři a jsme také spolupracovníci na projektu Green Life na Sumatře v Indonésii.
A Igor po mně chtěl, abych vám trošičku přiblížil ten start v krátkosti. Ti, kteří ho ještě neznáte, já jsem do svých 29 let sloužil na kriminální policii v Brně, ale byl jsem z toho hodně unavený. Byl jsem unavený ne ani tak z té práce, ne ani tak z toho, že se člověk každý den brodil po kolena ve špíně, ale byl jsem unavený z toho, že to člověk nemůže změnit k lepšímu. Poněvadž ten tlak, který na vás byl ze všech stran a který se snažil omezit to vaše konání, tak vám ukazoval, že prostě je to někde zhnilé a mně se v té zhnilotině už prostě nechtělo pokračovat. Takže jsem v 29 letech opustil kontinent. Měl jsem nabídku jako instruktor potápění odejít do Indonésie, které jsem se chopil, nepřemýšlel jsem ani minutu, když ta nabídka přišla. A poté jsem tam několik let pracoval jako zaměstnanec, jako instruktor potápění. Potom se mi podařilo dát dohromady vlastní potápěcké centrum. A od roku 2008 přicházela taková úžasná pětiletka, která mě ovšem úplně obrátila na ruby po příchodu Zuzky, která do Indonésie přijela v roce 2011, zatímco já jsem tam odjel v roce 2002. Já jsem žil 5 let na lodi, byl jsem spolumajitelem této lodi a trávil jsem svůj život v celém východním Indo-Pacifiku od Bali až po západní Papuu a měl jsem tehdy pocit, že nic lepšího nemůže existovat, ale realita byla taková, že jsem se postupně začal více a více zmítat v nějaké takové vnitřní nespokojenosti. Nedokázal jsem to popsat, nevěděl jsem, co se se mnou děje a čím více pokračovala tato nespokojenost, tím více jsem byl nešťastný a přitom jsem žil v naprosto rajským prostředí, na moři, na lodi, na úžasných ostrovech a pak jsem přišel na to, co to vlastně je, ten problém. Přišla Zuzka, která přinesla myšlenku, která se vázala takhle, jednoduše. Já byl předtím hrozný sobec. A celý jsem to řešil ve smyslu, že celý ten můj život, který tam probíhal v té Indonésii, se odehrával jenom kvůli tomu, že mě se líbilo. A samozřejmě učinil jsem mnoho lidí spokojenými, kteří viděli nádherná zvířata pod vodou, viděli se mnou nádherné ostrovy, zažívali naprosto nevšední dobrodružství. Já jsem nikdy nechtěl přikročit nějaké komerci, vždycky jsem se snažil o takovou spíš expediční plavbu, objevovat nová místa pod vodou i nad vodou. Ale pak jsem pochopil, že ta cesta je jiná. Zuzka přijela na dobrovolnický program na Sumatru do pralesa a zároveň pomáhat čistit pláže od naplavených plastových odpadků na Komodské ostrovy. A po týdnu našeho spolužití a spolupráce na lodi jsme se rozhodli, že naše životy spojíme. A byl to neuvěřitelný krok, mluvím teďka sám za sebe, k sebepoznání a k tomu, že nikdy nemůže být člověk spokojen, když něco dělá jenom sám pro sebe, než když něco děláte pro druhé a cítíte, že ti druzí samozřejmě to také jsou schopni ocenit a svěřit vám tu myšlenku, že společně jsme schopni dělat dobré věci. Takže v roce 2012 jsme se rozhodli, že opouštíme moře, opouštíme loď. Lidé na mě koukali, jako kdybych spadl z Marsu, poněvadž nikdo nikdy nevěřil tomu, že bych já loď opustil. No a v lednu 2013 jsme prodali podíl z lodi a odstěhovali jsme se tam, kam nás srdíčko táhlo, kde již od roku 2009 vznikl projekt Green Life na Sumatře, kde jsme postupně začali ještě s dalšími lidmi, kteří mi pomáhali vykupovat tropický deštný prales a vytvářet soukromou českou rezervaci Green Life. Ten start byl takový nemastný, neslaný, ale faktem je, že od toho roku 2013, kdy jsme se do toho obuli na 100%, tak se odehrálo neuvěřitelné množství pozitivních změn,
které přicházely nějak tak úplně sami, dalo by se říct. Faktem je, že ještě do loňského října jsem někdy se utápil v takové beznaději, že víte, jak slyšíte pořád, jak vám někdo říká, bojuje s větrnými mlýny, nemáte šanci a tak dále. Já jsem tomu někdy dokonce i uvěřil, ale pak se v říjnu loňského roku něco neuvěřitelně zlomilo. Potkal jsem několik úžasných lidí, kteří mě otevřeli oči, ať už to byl tady Igor, který mi otevřel nejenom oči, ale taky svoji duši. Stejně tak to byl pan Dušek a další lidé. A já jsem začal nasávat jak houba takovéto cítění toho, co se kolem nás děje. A začal jsem opravdu důvěřovat v to, že s tím něco jsme schopni udělat. Malé, ale jsme. Takže to je takový úvod, abyste věděli, co se vlastně odehrávalo v našich duších, ale také samozřejmě kolem nás. A celé se to vykrystalizovalo v projekt na té Sumatře, kde v dnešní době existují takové tři větve. První větev je vykupování deštného pralesa a zvětšování České soukromé rezervace Green Life, kde je postaven jeden tábor, teď se staví druhý a každý rok nám tam jezdí dobrovolníci z České, Slovenské republiky, ale i ze světa pomáhat při ochraně pralesů. Možná i bude do budoucna Goša 20 třeba na Sumatře na Green Life, který je úplně úžasný prales. Ale taková výzva. Ale realita je taková, že se nám podařilo jít i dále. My jsme v loňském roce, já poprosím fotku, my jsme v loňském roce 4. září podepsali smlouvu se správou Národního parku Gunung-Leuser, což pro nás byla opravdu živá voda. Poněvadž jsme dostali pravomoc strážit a chránit Národní park Gunung-Leuser, což byl náš obrovský sen, zapojit se do ochrany něčeho tak neuvěřitelného a krásného a původního, jako je Národní park na severní Sumatře, který má kolem 8000 km čtverečních. A my jsme získali od správy Národního parku svůj vlastní úsek ochrany a ostraze, který má v současné době 400 km čtverečních Národního parku, kde jsme dostali za úkol udělat maximum pro to, abychom vykořenili pytláctví a ilegální aktivity z Národního parku a pokusili se Národnímu parku pomoci chránit ty klenoty, které tam ještě pořád žijí a žijí tam, prosím vás, tisíce a miliony let, jako jsou prostě orangutani, jako jsou nosorožci sumaterští, jako jsou sloni sumaterští nebo tygři sumaterští. A faktem je, že třeba ta zvířata, která jsem zrovna jmenoval, jsou naprosto kriticky ohrožená a když si vezmeme, že ten tygr sumaterský jejich posledních asi 200 až 400 kusů vůbec na planetě, na Sumatře v Indonésii. Tak když se podíváme, kolik se nás tady dneska sešlo, tak těch tigrů v té divočině není moc více, než nás tady sedí. Což z mého pohledu je neuvěřitelně smutné, ale není to bezvýchodné, to je důležité vědět. Takže my jsme podepsali tu smlouvu, a když jsme se na Gošárně sešli naposledy, tak já jsem vám sděloval, že se vracíme v lednu na Sumatru, abychom vytvořili tu protipytláckou hlídku a abychom zažehli ten plamínek té ochrany tak, jak by to mělo vypadat, poněvadž Národní park Gunung-Leuser existuje od roku 1924, ale do roku 2014 se nezajímal nikdo o to, jestli skutečně by se měla potírat tato ilegální aktivita, která má na svědomí neuvěřitelnou genocidu živých tvorů, kteří tam žijí. Tedy samozřejmě krůček po krůčku, nečekejte od nás, že hnedka na startu jsme dokázali udělat něco naprosto neuvěřitelného, ale myslím si, že to, co se nám daří dělat, je další uchvatný krok k tomu, abychom plnili nejenom naše sny, ale abychom plnili sny i tady těch dětí, které tady sedí, aby za pár desítek let mohli zvednout tu kotvu a odejet do míst, kde řeknou,
jedeme prosím vás někam, kde ještě pořád žijí tygři, jedeme někam, kde ještě pořád žijí sloni. Ne v klecích, ne v zoologických zahradách, ale svobodní. Protože ta zvířata potřebují stejně tak svobodu, nejli možná ještě více, než by lidé, kteří se od toho svobodného života nějakým způsobem dobrovolně odklánějí na základě té naší civilizace. Ale ta zvířata, ty mají tu potřebu svobody naprosto instinktivní a bez té svobody zvířata buď zemřou, anebo se z nich stanou, prosím vás, duševní trosky. Tedy vydejme se nyní, chci vám ukázat první krátký klip, který pro nás bude maličko zraňující, prosím vás. Já jsem sem nepřijel, abych někomu ubližoval nebo zraňoval, ale je třeba, abychom věděli, co se kolem nás děje. A na základě toho vědomí, že víme, jsme schopni se k tomu mnohem více postavit, vyjádřit a samozřejmě také konat. Tedy my jsme dali dohromady takový krátký klip, který se jmenuje příznačně, nechci tady vyvolávat nějaké démony, ale nazvali jsme to Green 666, tedy zelené peklo. Poněvadž ono to skutečně, ta palma olejná, která je v současné době i v České republice obrovské množství výrobků potravinářských nebo kosmetických, to zelené peklo je. A každý takový výrobek, byť se možná lidé tomu někdy usmívají, ale každý ten výrobek je kapičkou krve těchto ohrožených zvířat, poněvadž jim ubírá jejich životní prostor, který je pro ně naprosto důležitý pro přežití do budoucna. Tedy Green 666. We'll be right back.
Takže vidíte sami, ono to opravdu není vůbec žádná legrace. Zajímavé na tom je, že světoví ekonomové a lidé, kteří mají vystudovány Harvardy a Oxfordy a já nevím jaké vysoké školy, tak prosím vás, absolutně nejsou ochotní připustit, že tropický deštný prales je naprosto nezbytný ekosystém, který ovlivňuje celý globální ekosystém této planety, poněvadž tři zásadní důvody, prosím vás, proč by lidé se měli zajímat o deštné pralesy a to ve všech zeměpisných šířkách. Za prvé jsou na rovníku a vzniká tam největší množství vlhkosti na základě klimatických podmínek a ta vlhkost je zásadní pro vytváření oblačnosti, která je vzdušnými proudy potom rozváděna samozřejmě nejenom v té rovníkové oblasti, ale po celé planetě. Tedy odpovědí třeba na tání ledovců této planety je masivní odlesňování této planety a samozřejmě zásadní problém je s těmi tropickými deštnými pralesy. Přibližně před 100 lety bylo na souši planety Země 14% toho rovníkového pásma, 14% souše byly deštné pralesy. Dneska jsou to 3%. Po 100 letech, prosím vás. Je to neuvěřitelně masivní, devastující činnost, kterou má na svědomí těžba dřeva, samozřejmě výroba papíru, ale v současné době v té jihovýchodní Asii a nejen tam, je to ta palma olejná. Všichni víme, že existují nějaké slunečnicové oleje, řepkové oleje, olivové oleje a další oleje, ale na základě vyšší trvanlivosti toho oleje a na světovém trhu o něco menších cenách, se prostě světový biznis rozhodl, že bude vydělávat, aniž by se ptal na to, co tím způsobuje. Což je sebedestruktivní, nesmyslné a doslova vražedné pro více než 50% všeho živého a zeleného, co na planetě roste a žije, poněvadž i pořád v těch 3% žije a roste více než 50% života. Takže opět se ptám, jak končí ten film, ve jménu koho vlastně. Další důležitá věc, kterou dneska ví už i děti ve školách, zeptám se tebe, pomůžeš mi? Co nám vyrábí pralesy? Lesy, rostliny. Kyslík, odpovídá, řekni to prosím tě. Kyslík. Kyslík, výborně, protože vás dítě ve třetí třídě ví, že pralesy a lesy vyrábí kyslík. Nechápu, proč to nevědí 50-60 letí ekonomové, kteří se zabývají udržitelným rozvojem této planety. Nerozumím tomu. Takže tohle by bylo k tomu úvodu. Aby jsme skutečně si nějakým, aby nám malinko seplo. Mnoho z nás to ví, ale já vám tady můžu ukazovat na plátně ledacos. Ale přece jenom ta konkrétní, ta reálná zkušenost, když to vidíte na vlastní oči. A my se v tom, tak jako jsem se kdysi brodil v té lidské špíně na té kriminálce, tak se dneska brodím v jiné špíně, která se váže na devastaci přírody. A věřte tomu, je to neuvěřitelně vyčerpávající to vidět. A ještě možná více vyčerpávající je se tomu nějakým způsobem snažit ani ne tak postavit, poněvadž já jsem zjišťoval, že čím více se tomu stavím, čím více energie vynakládám tomu, abych tuhle strašlivou devastaci se pokoušel jakýmkoliv způsobem zastavit, o to více jsem tu energii ztrácel a o to více jsem byl vnitřně a duševně zdevastován. Pak jsem se dozvěděl informaci, která pro mě byla zásadní, a to byl ten loňský říjen, že tomu negativu, které vidíme, že bych se neměl stavět vyloženě na tvrdočelem a neustále se snažit proti tomu bojovat, ale že bych se k tomu měl otočit zády a začít nevnímat to, co se děje za mnou, ale začít vnímat to, co se děje přede mnou, a začít se pokusit shromažďovat tu pozitivní sílu, ukazovat lidem, co se kolem nás děje a nacházet lidi, kteří jsou ochotní a schopni
nejenom naslouchat, ale samozřejmě se připojit k těmto myšlenkám, vizím, které nejsou záchranou pro tuto planetu, prosím vás, ale jsou příkladem pro lidi. Nejsem blázen v tom, abych si myslel, že dokážu zastavit palmu olejnou, nebo že dokáží zastavit světové odlesňování. To bych se z toho skutečně musel zbláznit. Ale realita je taková, že jdeme příkladem lidem, jdeme příkladem projektům, domorodým lidem v Indonésii, aby začali postupně lidé chápat, že prostě ten les, že ty stromy, a tady uhnu, že ty stromy, k tomuhle se ještě vrátíme potom, že jsou naprosto zásadní pro náš zdravý život. A to jak fyzicky, tak duševně. Že ty stromy nám skutečně nesou na svých bedrech tuto planetu, poněvadž vytvářejí atmosféru. Ten kyslík je prostě zásadní a je to zázrak, že takováhle planeta vůbec vznikla a existuje a vytvářela se miliardy let. A ta biosféra, která tu existuje, se vytvářela zase miliardy let. A my během několika staletí jsme schopni celý ten celek, který se tak těžce vytvářel a vznikal, v podstatě poslat do záhuby. Když pošleme do záhuby globální ekosystém a ekosystém deštných pralesů, samozřejmě vznikne i problém pro ty, kteří to páchají. Ale i pro nás, kteří nepácháme. A tak jako člověk prostě vás dokázal tyto ekosystémy za poslední století opravdu relativně docela narušit, ne-li na mnoha místech zničit, tak jenom člověk to dokáže napravit. Zvířata k tomu nebyly nastavena, aby dokázali páchat škody, poněvadž oni je ani nepáchají. Tedy to je takový zvláštní dar, který byl dán nám lidem, že někdy opravdu devastujeme, ale pokusme se společnými silami tyto chyby napravovat. Vydáme se teďka... Vydám, souhlas, výborný. A i za tebe mluvím, kamaráde. A teď bych vás chtěl zavést na takovou cestu, poněvadž když vám tady budu dalekosáhle vykládat o tom, co vlastně na Sumatře děláme, co konáme, proč to konáme a tak dále, možná to nebude úplně tak ono. Já bych vám chtěl pustit teďka půlhodinový film, který byl zpracováván za pochodu v terénu. Opravdu s kamerou na zádech, s baťohem na zádech. Zuzka točila, já jsem točil. A chtěli bychom vás teďka vtáhnout nejenom do deštného pralesa na Sumatře, v Národním parku Gunung Klauzer, ale chtěli bychom vás vtáhnout do celé té činnosti, abyste ji více nasáli a pochopili. Tedy vydejme se, prosím o světlo, a vydejme se nejenom na projekt Green Life, ale také tam, kde žijí poslední kritičtí ohrožení, nejenom tygři, ale také sloni, nosorožci, levharti, medvědi malajští a mnoho živých bytostí, které nenacházejí zatím příliš mnoho obhájců na této planetě. Pokusme se jim pomoci. Když v roce 2009 vznikal projekt Green Life na Sumatře, tak jsme netušili, jak moc se stane ochrana deštného pralesa a zvířat smyslem našeho života. V roce 2012 jsem začala pracovat na projektu Green Life. Opustila jsem vše, co pro mě bylo drahé, ale musím přiznat, že nelituji jediné minuty svého života, který zde trávím. Práce s budoucí generací je velmi nejistá, ale dává nám to hluboký smysl a naději pro budoucnost. V roce 2013 jsme se začali mnohem více věnovat monitorování ilegálních činností v Národním parku Gunung Klauzer a zločinům páchaným na divoké přírodě i zvířatech. Pátrali jsme po známkách pytláctví a likvidovali jejich přechodné tábory v Národním parku, abychom jim dali najevo, že to někoho zajímá.
Objevovali jsme mnoho důkazů o nezákonných aktivitách uvnitř Národního parku Gunung-Kleuser a vše jsme ukládali pro budoucí zprávu pro strážce Národního parku a jejich nadřízené v Medanu. By local people they using rotan for killing, like hunting for deer in the wild. Normally people using iron, but this is a rotan because this is very strong rotan. People using also for the hunting the deer, or not only deer, can be about another animal. And how work it? How work Show it? Us. When the animals was passed like from this way, the animals going in, and the rotan will be like this, and close, and will kill the animals must be like this. Yeah. Yeah. Dačko. V červenci roku 2013 dorazila na dobrovolnický letní tábor skupina skvělých lidí a pomocníků, kteří se zapojili do ochrany přírody a činnosti v rezervaci Greenlife. Po dobu několika týdnů s námi žili v pralese, spali v chatkách v rezervaci Greenlife, využívali každou příležitost poznávání a dokumentování divoké přírody. Čekala je též náročná fyzická práce v české rezervaci, kde přenášeli nařezaná prkna z přirozeně padlých a následně nařezaných stromů. Dále je čekalo vynášení kamenů z potoka na výstavbu zpevňovací zdi kolem projektových chatek. Stavila se nová brána do rezervace. Společně jsme vyráželi na výpravy do Národního parku, kde jsme opravovali hraniční kameny, monitorovali, zviditelňovali hranice a zdolávali přírodní nástrahy. Kolik ti tak denně zabere vaření v takovýmhle táboře? Záleží pro kolik lidí, co vaří. No tady se bude odehrávat co teďka? Vaříme těstoviny. Greenlife vegetariánský mix. Pospolitý život v rezervaci přinášel společné stravování. Vařilo se vegetariánsky v pralesní kuchyni. Zuzko, jak se ti tady vaří? Důležitou činností dobrovolníků bylo hlídkování v Národním parku formou pěších výprav. Rozmisťovali jsme první fotopasti a sbírali z nich cenná data. Nacházeli jsme však také důkazy o pytlácké činnosti a mrtvá zvířata v pastech. Vše jsme dokumentovali pro správu Národního parku a zároveň jsme pokračovali v ničení konstrukcí pytláckých přístřešků. Trávili jsme překrásné chvíle uprostřed divočiny. Další fázi dobrovolnického programu bylo
vyrazit na černý trh do Kuala, kam se skupina dobrovolníků vydala pro to, aby zachránila zvířata z míst, kde ta zvířata na 100% zemřou a jsou použita ať už na maso nebo na tradiční čínskou medicínu. Takže zeptáme se několika z těchto lidí, jak vlastně vnímali celý tady ten problém. Použili jsme peníze, které jsem dal dohromady já z fotografické výstavy v Nymburce a Míša, která dala dohromady 2 miliony na své škole. A každopádně stálo za to vidět a zjistit, jakým způsobem se se zvířatama může zacházet. A myslím si, že těm jsme dali šanci přežít a dnešní den je Independent Day of Indonesia. Takže je to docela zajímavý, že v tenhle ten den nezávislosti dostanou tyhle ty zvířata nezávislost pro sebe. Takže já jsem přijela na Green Life pomáhat a zachraňovat zvířata. Na černý trh by měla se přijat spousta lidí, protože je to obrovský zážitek, který vás něco zanechá. A tenhle ten bulletin je dobrý pro určité lidi, kteří to fakt cítí, i pro lidi, kteří by to chtěli poznat. A strašně ráda bych to doporučila všem, protože je to obrovský zážitek, uvidíte spoustu nádherných zvířat, parádní kolektiv a parádní lidi, co to dělají. Znovu se podívat do očí tomuto krásnému zvířátku a přemýšlet o tom, jestli opravdu si myslíte, stačí se podívat na tuto klícku, která je opravdu hodně malá, a přemýšlejte o tom, jestli má cenu je zavírat domů a chtít, i když je to nádherný zvíře, ale to zvíře patří sem do přírody, ne do vašich domovů. Nemá cenu opravdu něco tak nádherného zavírat. Prosím, vůbec o tom nepřemýšlejte. Děkuju. Pot a slzy za zvířata. Já o tom nevím. Je mi krev? 15. outloň, zachráněný ze spáru čínské smrti anebo chovatelství díky našim druhým volunteerům během měsíce srpna. Takže mu darujeme svobodu. Druhá dobrovolnická skupina se vydala na černý trh, aby odtud odnesla vzácné druhy zvířat a darovala jim svobodu v rezervaci Green Life. Běžným artiklem na černých trzích z důvodu jejich překrásné kůže. Tahle je teda zrovna před svlíkáním, nebo se svlíká zrovna, tak nemá tak probarvenou kůži, ale je to nádherný had. Dobrovolníci zde zažívali neopakovatelné pocity spojené se záchranou života bezbranných tvorů. Poté, co nás skvělá parta opustila, jsme pokračovali v naší hlídkové činnosti. Jsem docela zvědavý, co nás o to pasti bude. Takže mrkněme se nyní, co nám po 5 dnech vydá tajemství této krabičky, fotopasti. Takže vypadá to dobře? No, na fotopasti se nám ukazuje 161 záběrů. Máme tady pár záběrů s ničím, jenom s hmyzem, ale máme tady i záběr prvního páva. Takže na tomto místě teď umístíme druhou fotopast. Je to trochu jiný typ. Tohle se otvírá jak kniha, což je trošičku nezrovna dobře řešeno. Ale pokusíme se ji tady umístit, protože v minulosti jsme tady našli i pár stop tygra sumaterského. Na základě půl roku sbíraných dat a důkazů o pytláckých aktivitách v Národním parku jsme podepsali smlouvu se správou Národního parku Gunung Leuser o spolupráci na ochraně a ostraze Národního parku. Získali jsme pod ochranu a ostrahu
přibližně 400 km čtverečních a začali šířit osvětu po domorodých vesnicích. Hutan untuk anak dengan pihak TNGL Taman Sebelung Leuser khususnya ada kerjasama. About National Park Leuser and Rules. Ve vesnici Batukatak jsme dětem předali sbírku zvířecích hraček, které jim poslala základní škola kapitána Nálepky z Břeclavi, která je součástí našeho výchovně vzdělávacího projektu Nejbohatší ekosystémy planety Země. V lednu 2014 jsme získali od správy Národního parku od rezortu Bukit Lavang kancelář a svolení k opravě a jejímu užívání pro naše účely ochrany, osvěty i ubytování. Při rekonstrukci nám pomáhali i zahraniční dobrovolníci. V únoru jsme konečně vyrazili na protipytláckou hlídku Green Patrol, která byla součástí naší spolupráce o ochraně a ostraze Národního parku Gunung Leuser. Cílem činnosti Green Patrol bylo pátrat a odhalovat pytlácké aktivity v Národním parku a taktéž monitorovat existenci kriticky ohrožených druhů zvířat. Deštný prales vydával svá tajemství jen velmi pomalu, ale tato kostra jelena nám ukázala první důkaz o existenci tygra sumaterského, pro kterého jsou jeleni hlavní složkou potravy. Stopy zvířat se pro nás staly hlavním vodítkem pro umisťování fotopastí. Místa bohatá na stopy zvířat se stala důležitým stanovištěm pro umístění fotopastí, jejichž instalace vyžadovala preciznost a odpovědný přístup. Složení této hlídky bylo ze dvou strážců Národního parku, dvou členů indonéské neziskové organizace Yayasan Hutan Untuk Anak a dvou členů českého občanského sdružení Prales dětem. Hlídka Green Patrol byla vybavena stany od firmy Jurek, zatímco zbytek výstroje poskytla firma Armet. Veškerá získaná data z každé hlídky musí být zapsána, zpracována do zprávy a odevzdána správě Národního parku Gunung Leuser, rezortu Bohorok. Naše osvětová činnost pokračovala i ve vesnici Batukatak, kde došlo k osvětě na téma zacházení s plastovými odpadky a byla v rámci této akce uklizena část vesnice. Naší hlavní činností však bylo monitorování pytláků, zvířat a sběr dat z fotopastí. Máme pytláky na fotopasti a těžko říct, jestli šli po hřbetu dolů k Sembelangu nebo jestli šli nahoru na plato. Fotopasti je vidět, že prošli včera tenhle hřbet, takže jsou někde buď nad náma nebo jsou k Sembelangu. Takže musíme být připraveni na to, že pokud by proti nám vystoupili nějakým způsobem agresivně, jsou to dva pikolíci, tak se k tomu budeme muset nějak postavit. Přímá pátrací akce po pytlácích se stala nečekanou událostí, která přinesla nové skutečnosti. Snažili jsme se být potichu a chovali se velmi obezřetně, abychom pytláky nevyplašili. Nepřítel by o vás přece jen neměl vědět dříve, než vy o něm. V blízkosti jedné z náhorních plošin jsme měli pocit, že slyšíme lidskou činnost, ale nakonec se ukázalo, že to byl jen přelud naší adrenalinem napumpované mysli. Nacházeli jsme však také známky o nevoli pytláků vůči naší osvětě a informovanosti obyvatel. Naštěstí to odneslo jen pár plastových cedulek. Našli jsme i několik vyhaslých pytláckých ohnišť v Národním parku. Zase nás prales jednou proškolil po mnoha a mnoha sbíraných zkušenostech, které tady absolvujeme během mnoha let projektu Green Life. Jsme se setkali vůbec poprvé s tažnými útočnými včelami, které na základě kvetoucích stromů se nám rozhodly na přechodnou dobu usadit
kousek od kempu na Green Lifeu a včera nějak došlo k tomu, že na nás zaútočili a řeknu vám teda, že to není žádný med. Já sám jsem dostal kolem 50 žihadel, z toho spoustu do hlavy. Měli jsme docela dobře rozjetou akci. Chytili jsme na fotopasti dva pytláky ptáků, takže já už jsem organizoval celou tu akci s tím, že se vydáme po jejich stopách, poněvadž vstoupili do Národního parku 17. února. Nakonec jsem to z tohoto důvodu po tom včerejším hrůzným odpoledni musel zrušit, poněvadž mě skutečně po nějakých těch 50 žihadlech nebylo úplně ideálně. Další činností, na kterou se váže naše ostraha, je důkladné čištění a označování hranic Národního parku Gunung Klauzer v nám přidělené oblasti. Selamat makan, semua. Na jedné z akcí zde pracovalo 30 Indonézanů a zahraničních dobrovolníků, včetně členů Yayasan Hutan Untuk Anak a občanského sdružení Prales dětem. Hranice Národního parku Gunung Klauzer byla přeznačkovávána speciálními cedulkami, které nám poskytla zdarma jihlavská sponzorská firma Diretex. Takže, jak sami vidíte, zase je nějaká změna. Po měsíci a půl bydlení na rezortu Bohorok ve vládním domku, ze kterého jsme měli možnost si udělat kancelář a byli jsme za to velice vděční, za takovouhle spolupráci, tak se nám najednou ze dne na den tato spolupráce zhroutila. Někomu se to zdálo asi od zajímavý nás odsud vyštvat, no a tak zase balíme kufry a jdeme o dům dál. Ochrana přírody je někdy opravdu řehole, poněvadž bastardů je kolem vás víc, než byste si představovali. A dokonce i mezi lidmi, kteří pracují pro Národní park. Samozřejmě my to nebalíme, bojujeme dál a hledáme novou cestu, kde začít znovu. Projekt Green Life funguje, Green Patrola funguje, ale musíme prostě si najít to zázemí někde jinde. Škoda je, že jsme do toho zainvestovali nějaký peníze. Škoda je, že se nám tady fakt líbilo, protože to pro nás bylo úplně dokonalý, ale realita je taková, že život je boj. Naší novou kanceláří se stal domek uprostřed vesnice Bukit Lawang. Jedním z cílů jarní mise občanského sdružení Prales dětem bylo rozšíření rezervace Green Life o nových 2,25 hektaru pozemků na hranicích s Národním parkem na druhé straně cílového údolí u říčky Sembelang. Zahájili jsme zde čištění pozemků pro výstavbu tábora Green Camp 2. Přátelé, máme před sebou vůbec první výpravu do kopců nad Green Lifem. Jak to vidíte? Tak máme GPSku. Máme slunko, máme dostatek nudlí. Vyrážíme do vrcholových kopců nad projektem Green Life do námi střežené oblasti mezi řekou Berkail a Sekelam. A budeme se hlásit postupně z cesty. Takže jdem na to? Jo. Super. Jednou z nejdobrodružnějších akcí byla pátrací akce Green Patrol, které se zúčastnili členové občanského sdružení Prales dětem a správce rezervace Vítě Vojáček. Kousek nad táborem to vypadá, že nám šel tygr. Hlavní činnosti našich samostatných hlídek bez strážců Národního parku je sběr dat z fotopastí. Tak, máme tady
Máme tady fotopast. Jdeme zkontrolovat data. Jo, zkontrolujeme tu kartu, jo. Tam někdo byl, pytláci, nebo nějaký zvíře. Jo. Dva munžakové. Jo, říje, už na ní chtěla naběhnout. Tak to co je? Jo. Asi hodinu a čtvrt nad Greenlifem máme teritoriální tygří strom, kde vidíte drápance přibližně ve výšce mé hlavy a vypadá to, že skutečně se jedná o strom, kde samec tygra značí své teritorium a poté, co jsme viděli před hodinou stopu, tady máme další známku toho, že v té zóně, která je pod naší kontrolou, ostrahou, takže skutečně evidentně tygři žijí a o to je to pro nás větší motivace se tady pohybovat a podílet se na jejich ochraně. Takže máme kontrolu další pasti. Kuna, pěkný. Jo, Méďa, super. Vše se musí okamžitě ukládat do GPS navigace. Máme krásný záběr medvěda, ale co mě teda nejvíc těší je ten fakt, že po měsíci kontroly jsme nenašli jednu jedinou známku po pytlácké činnosti. Vypadá, že ty fotopasti versus pravidelné patrolování, že skutečně funguje. Ono by bylo úžasné, kdyby lidi pochopili, že skutečně tohle funguje. Protože tohle by mohla být úžasně pozitivní práce pro ty dobrovolníky. Občanské sdružení Prales dětem a projekt Green Life získalo 12 fotopastí od sponzora pana Kadlece a jeho rodiny, kteří nám přispěli na jejich nákup. Fotopastí jsou pro nás alfou a omegou získávání dat a důkazů o pytlácké činnosti. Jakmile jsme se dostali do neznámých končin, tak se začaly objevovat první odpadky po pytlácích. To, co tady vidíte kolem mě, to je jedno z mnoha míst, na které narážíme na naši další Green Patrol hlídce. Chytají ptáky v podstatě na všech hřbetech, které zatím procházíme. Co z toho vyplývá? Jakékoliv zajetí zvířat je veliký problém, poněvadž tady to právě začíná, prosím vás. Tady ty ptáky chytají proto, aby je mohli potom dál překupníci vykupovat od pytláků a překupníci je mohli dál prodávat těm, kteří mají pocit, že by měli mít doma nějakého živého tvora zavřeného v kleci. My tady můžeme patrolovat, můžeme hlídat, můžeme se snažit sbírat data do fotopastí, můžeme se snažit potlačovat pytláckou činnost ve spolupráci s Národním parkem, ale skutečnost je taková, že záleží na každém z nás, jestli budeme podporovat obchod se zvířaty, anebo jestli se k tomuto odpornému, špinavému a černému biznisu otočíme zády. Takže objevili jsme zbytek pytláckého oka. Vezmeme to pro rangery, ukázat jim, kde všude se zdržují pytláci, že i v takto vzdálených úsecích v Národním parku nastražují pasti na zvířata. Tentokrát tady zůstala jenom část pasti a ocelový oko. Očividně se částmi zvířete už zmizely. Důkazy smrti a bezohlednosti nám dokazovaly důležitost naší hlídkové činnosti. Najednou se před námi objevil pytlácký tábor. Takže, přátelé, další, tentokrát asi nejzajímavější důkaz o pytlácké činnosti, postavený stan ptáčkařů. Nevypadá to na čerstvou záležitost, ale rozhodně je to na této naší trase
Green Patrol, asi nejčerstvější důkaz o pytlácích ptáků. Tady jsme našli Ginger a Tuk. Úžasná fusakla. Stará rýže a sůl. Petka s nějakým sirupem. A to je všechno. Ten igelit zbalíme a vezmeme sebou. Já si ho hodím na vlaťoch klidně. Uděláme pro ně odezvu, vzkaz, až se sem vrátí a budou vidět, že jejich tábor je zničen, tak jim tady něco namalujeme na strom. Ať mají o čem přemýšlet. Naše několikadenní strážní činnost Green Patrol byla nakonec ukončena v údolí naší hraniční řeky Sekelam, kde jsme si postavili druhý tábor. Byla za námi náročná a vyčerpávající akce, kdy jsme jeden celý den museli vydržet bez pitné vody. Řeka Sekelam se pro nás stala vysvobozením. Poslední den naší Green Patrol procházíme kolem řeky Sekelam, která je v podstatě hraniční řekou těch našich kontrolních akcí. A zjišťujeme, že velice hluboko podél řeky, pravděpodobně do Národního parku, je spousta vykácených ploch, které jsou osázeny plantážemi kaučuku. Takže jsme všechno zaměřili do GPSky a budeme podávat report zprávy Národního parku o tom, jak daleko až zasahují podél řeky Sekelam plantáže kaučuku. No a jestli jsou legální nebo ilegální, se ukáže později. Myslíme si, že velká část z nich skutečně pochází z ilegálního rozšiřování kaučukových plantáží a navíc jsme natáčeli a zdokumentovali taky lidi, kteří ilegálně káceli dřevo v Národním parku. Jsou to další a další důkazy o tom, jakým způsobem se v Národním parku Leuser a v Indonésii nedodržují základní pravidla na ochranu přírody a základní zákony. A já doufám, že naše Green Patrol se zasadí k tomu, aby se s tím začalo konečně něco dělat.
Takže viděli jste sami, asi to byl nejlepší vstup, jak vám přiblížit pointu té aktivity, která se tam odehrává. Já bych vám chtěl ještě k tomu sdělit pár takových drobnůstek. Za prvé, ty stromy, které jsme tam káceli sekerou, prosím vás, nebyly stromy pralesní, ale byl to kaučuk. My jsme koupili kus kaučukové plantáže v takové úžasné kapse v Národním parku. A budeme to teďka v létě s dobrovolníky nejenom zpětně zalesňovat, ale teďka od května se tam bude stavět druhý tábor, který přiblíží, nebo bude možností, aby tu naši rezervaci navštívilo ještě více lidí, takže budou dva kempy. Další důležitá věc, kterou jste tam viděli, tak je fakt, že tam viděli jste několik dobrovolníků, kteří tam mluvili o záchraně zvířat. Byla tam suma 2 miliony, prosím vás, ne korun, ale rupií, což je asi 3 tisíce korun. A faktem je, že já se velice často dostávám do takového jakéhosi prapodivného střetu, kdy se mi někteří lidé, konkrétně speciálně třeba ze zoologických zahrad, vyčítají mi, že jsme ta zvířata zachránili tím, že jsme přijeli na černý trh, koupili jsme je a odvezli jsme je k nám do rezervace Green Life. Za prvé, vybrali jsme zvířata, která měla šanci na přežití na základě jejich vizuálního stavu. Druhá věc je, že mě vyčítáno, že jsme tím podpořili nějakým způsobem černý trh. Je to takový všeobecný trend teďka. Já se přiznám, že mu nerozumím, poněvadž když vám někdo unese dítě, tak se nebudete ptát. Budete prostě chtít to dítě zachránit za jakoukoliv cenu. Za prvé ho milujete a za druhé je to život. A já si myslím, že bychom neměli nikdy povyšovat peníze nad život jako takový. A pokud vím o tom, že ta zvířata jsou tam v podmínkách, že je čeká velice v krátké době nějaká smrt opravdu ukrutná, podříznutí, stažení zaživa a podobné věci, tak já osobně nedokážu kolem jít a hodit to za hlavu. Asi mám v tomhle takovou divnou vlastnost. Tedy pro nás je naprosto zásadní, že jednou za čas tam dorazíme a pokud tam nalezneme divoké druhy zvířat, jako jsou krajty, jakou jsou outloni, nebo jakou jsou želvy, což je takový nejzásadnější artikl tam, tak prostě ta zvířata, která mají šanci, o tam odvezeme. Kdykoliv si to obhájím před kýmkoliv, poněvadž zásada je jedna.
Jde o život, prosím vás. Nejde o peníze, nejde o nějaké profesionalismy a vzdělání a nějaké matematické modely toho, jak bychom se měli chovat. Já si myslím, že každý jsme schopni konat sami za sebe a my prostě v tomto konáme sami za sebe. Nepotřebujeme v tomto žádné zástupce, ani žádné přírodovědce, kteří se nám snaží sdělit, že tím podpoříme černý trh, poněvadž ta zvířata nemají čas, prosím vás. Takže umírají den za dnem. Jsme součástí největší genocidy přírody v historii lidstva a pořád budeme hledat nějaké důvody, proč je nezachránit. Tedy my bychom taky radši to tam zachránili bez peněz, že jo, co si budeme povídat. Ale je třeba si uvědomit, že jsme cizinci v cizí zemi, v cizí kultuře, v cizím náboženství. Jsme všude příliš viditelní, což znamená, že nemůžeme přijít na černý trh a říct si tam Číňanům nebo čínské mafii, pánové, tak dneska se tady zabavuje, nabalte to do krabic a my odjíždíme. Prostě takhle to nefunguje. A vzhledem k tomu, že jsme se snažili apelovat na mnoho úřadů, nejenom v Indonésii, ale také v České republice, prosím vás, nabídli jsme inspekci životního prostředí, že jim pomůžeme vytvořit jakousi takovou sledovačku a pokusíme se najít cestu mezi zvířaty pašovanými ze Sumatry do České republiky, tak nám tento pán z té žibky sdělil, že v podstatě jsme součástí šestého vymírání živočišných druhů a že prostě to tak je. A já jsem se tomu postavil a říkám, prosím vás, já se necítím jako člověk být považován za nějakou přírodní katastrofu, padený meteorit nebo prostě jakoukoliv jinou událost, která by vyhlazovala živočišné druhy na této planetě bez mrknutí oka. Takže jsme opět nepochodili, takže se snažíme kličkovat tady mezi těmi balvany, které nás občazovaly, ale realita je taková, že já jsem získal obrovskou důvěru v člověka na základě této práce, kterou jsem neměl. Poněvadž je více a více lidí, kteří nás podporují, pomáhají, ať už je to finanční záležitost, nebo ať už je to přímá práce v terénu na Sumatře, tak faktem je, že od toho loňského října, kdy se něco nějak úžasně nádherně změnilo, tak je ta základna těch lidí se zájmem o tuto aktivitu větší a větší. A jak jsem na začátku říkal, nikdo z nás pravděpodobně asi nepředpokládá, že bychom na základě této činnosti měli zachránit celosvětově deštné pralesy nebo svět. Ale snažíme se jít příkladem ostatním lidem, že to prostě jde. Já vám řeknu na závěr takový příklad. Pro mě je to neuvěřitelně pozitivní událost v mém životě celkově. V roce 1973 vzniklo v Americe hnutí Greenpeace, jehož zakladatelem byl Paul Watson. Člověk, který po několika letech Greenpeace opustil, protože se mu nelíbila ta mírová činnost, jako kdyby toho neustálého sledování toho, jak někdo někoho zabíjí a ubližuje speciálně velryb. A rozhodl se založit svou vlastní organizaci, která se jmenuje Sea Shepherd Society. Je to organizace, která má v současné době 15 zemích světa, přes 3 miliony členů, přispěvatelů, kteří podporují, hlásí se na dobrovolnické plavby, kupují si od nich trička, samolepky, časopisy. Takže na základě těch 3 milionů lidí, kteří drobnými, naprosto drobnými finančními částkami přispívají této organizace na jejich chod, tak vznikla opravdu neuvěřitelná organizace s 5 loděmi, které křižují Jižní oceán a už několik let otevřeně svým způsobem bojují proti velrybářským japonským flotilám, kdy se jim snaží znemožňovat lov velryb jako takových. Ta jejich aktivita byla tak nejenom intenzivní, ale dlouhodobá, že jim lidé začali věřit. Že začali věřit tomu, že mohou s touto organizací a s její podporou pomoci velrybám. A na základě té jejich neustále opakované činnosti a podávání důkazů lidem o tom, že to opravdu funguje, došlo k tomu, že před asi rokem a půl australská vláda na neustálý popud a dorážení této organizace, mimo jiné,
tak podala žalobu na japonskou vládu, která se týká ilegálního lovu velryb. Japonci tvrdí pro vědecké účely. Vědecké účely a velryby maso koupíte v Japonsku v supermarketu, v McDonaldu a tak dále. Jo. Takže to jsou vědecké účely opravdu hodně zajímavé. A před asi 14 dny Mezinárodní soud v Hágu a OSN se k tomu připojilo, skutečně označilo, vydalo nejenom prohlášení, ale v podstatě rozsudek nad japonským lovem velryb a označili ho za ilegální. Což je neuvěřitelný krok k tomu, aby se nejenom, že velryby tímhle získali nějakou šanci, oni ti Japonci v tom budou chtít samozřejmě pokračovat, co si budeme povídat, ale o to důležitější bude, aby organizace Sea Shepherd a další organizace pracovali dále a možná intenzivněji než dříve, aby tomu zamezili. Stejně tak my se snažíme pracovat zatím v malém, prosím vás. Každý začátek je těžký, bolestivý. Viděli jste sami, že jsme byli vyobcováni z kanceláře, z Bukit Lavangu, kde na nás udali podvod, v podstatě nechali si námi za naše náklady opravit vládní domek a pak nás kopli, víte kam. Ale to jsou všechno momenty, které nás neuvěřitelně posilují, poněvadž asi kdyby ta cesta byla rovná, přímá a bezbolestná, tak možná bychom si ani neuvědomovali, jak důležitá je. Tedy já opravdu blahořečím takovým lidem, jako je Paul Watson, Sea Shepherd a další organizace, a my se snažíme jít naprosto poctivě v jejich šlépějích a doufám, že budeme mít také více a více příznivců, možná ne 3 miliony, ale skutečnost je taková, že třeba jenom při počtu 500 členů občanského sdružení Praha s dětem ročně, kteří platí 1500 korun ročně na podporu projektu, bychom dokázali utáhnout jak rezervaci Green Life, tak bychom dokázali utáhnout protipytlácké hlídky. A teďka je takový čas správný. Já bych se teďka chtěl pozvat Radka na vteřinku. Zvládneš to, zvládneš. Prosím vás, já bych chtěl přivítat člověka, který dlouho přemýšlel o tom, jak se zapojit. A teďka na přednášce v Olomouci, kde nás navštívil, tak mě vyrazil dech doslova, poněvadž to jsou takové momenty, které nečekáte. Přidal sobě obálku, v té obálce bylo 40 000 korun a řekl mi: Milane, použijte to na to nejlepší, co umíte. Já jsem zůstal doslova opařený a chtěl bych podotknout, že tyto peníze jsou určeny na vybudování a vytvoření takzvaného tygřího domu na Sumatře ve vesnici Batukatak, kde hodláme v letošním roce začít budovat výchovně vzdělávací středisko pro děti, ale také pro domorodé obyvatele, které se bude vyloženě týkat ochrany tygra sumaterského a kriticky ohrožených druhů zvěř na Sumatře. A já prosím vás, já bych chtěl poradkovi, protože já sám úplně, nebo vím to, ale já bych chtěl, aby i vy jste věděli, proč on to vlastně udělal, protože to vůbec není malá suma peněz. Dobrý den. Jsem teda pěkně nervózní, když jsem ještě nikdy nemluvil. Kdybych se složil, tak se o mě postarejte, prosím. No, já jsem Milana poprvé uviděl u Igora na Milané košárně, kdy se mi to líbilo. Byl jsem z toho nadšený. Po skončení té košárny jsem obolal všechny svoje kamarády a přátelé a všem jsem hospodě utávil, jak je to super, jak tady nějaký člověk, který na Sumatře se Zuzkou ještě, jak krásně bojí za ten prales a za ty zvířata. A byl jsem takový natěšený a v té hospodě jsem to tam jako s tím pivem říkal, že to je super, že něco taky udělám. A no, vydrželo mi to asi týden. Po tom týdnu se mě už to ze mě zase vyprchalo. A takhle jsem jednou seděl v kanceláři v práci, volá mě Milan a říká: dneska jsem v Olomouci, přijeď se podívat, máme přednášku. Tak jsem přijel a vlastně jsem poprvé viděl tenhle ten film, který jste viděli vy. A tak sedím potom zhlédnutí na té židli a říkám si: tak co, Radku, tak zase do hospody, zase říkat, jak něco uděláš. Tak jsem najednou zjistil v sobě sám, že můžu udělat nějaký čin. Není to velký čin,
Nějak jsem si spočítal, abych ještě měl ten chleba. Tak jsem prostě se sebral, šel jsem do bankomatu, vybral jsem to a dal jsem mu to. V tu chvíli mi to udělalo velkou radost, dělá mi to i teďka. A řekl jsem si, že můžu aspoň takovým nějakým malým činem pomoct a spolu podílet se na záchraně té naší planety. Děláš, Milane, i Zuzko, děláte krásnou práci a já obdivuju lidi, jako jste vy, a že vy nakládáte tolik energie i vlastně své bezpečí, jo. Když na tom videu je tam evidentní, že jste se s těmi bydlákama opravdu míjeli někde úplně těsně, tak to obdivuju a rád za vám přijedu a dělá mi tu velkou radost. Takže tak. Za prvé, já bych chtěl podotknout, že cesta z Brna do Prahy po D1 je v současné době nebezpečnější z mého pohledu. A za druhé, to není, Radku, vůbec malý čin, asi kdykoliv vítám samozřejmě na Sumatře, ale jenom tam. Takže tohle by byla taková věc, já jsem na to, že teda mluvil poprvé, si myslím, na veřejnosti, tak mluvil výborně. Jde mu to, že jo? Takže já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za pozornost. My se tady samozřejmě ještě zdržíme dneska. Kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, budeme velice rádi. Pustíme už samozřejmě další program dále. Vždycky s Igorem máme ten problém, že on by dá hodinu a my se do toho nikdy nemůžeme vejít. Ale já bych tímhle chtěl vám všem poděkovat. A chtěl bych poděkovat opět velice upřímně Igorovi za to, že nám pomáhá tím, že můžeme vám jako gošákům sdělovat, že kolem nás na této planetě je něco krásného, co můžeme chránit. Tedy díky za pozornost, na viděnou příště.